Teď začalo pršet. Jsme tady na trakách. Je tady ten závod. A teď tady svítí červená vlajka, byl přerušený závod, protože se něco stalo, jak prší. Tak uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. Traky byly odložený, nejdřív se to dali R8 a Audiny, teď se to dali Ky, a vypadá to, že v takovýmhle počasí s kroupama se nepojedou už vůbec, no. Bylo předčasné ukončení závodu, takže dnešní den jsem si odnes zážitek z motokár, podíval jsem se na Audiny R8, viděl jsem Ky a viděl jsem kvalifikaci traku. Závod traku nebyl ani jeden, protože začalo pršet, furt to odkládali a nakonec je tam nepustili vůbec, takže teď se jede domů.